Ahoj Olinko. Já jsem Ježišmarja. ráda, že jsme tě konečně potkali, šmarja. A my bychom se tě chtěli zeptat na tvou krásnou přehlídku. No, přehlídka. Nachystala jsi hodně šatů, přijde hodně lidí. A tak co nám o tom povíš? V neděli je v 7 hodin. Doufám, že se nestane nic, co by nám to překazilo. Že? Že se nepletu. Ano. Je to Olinko, možný, to jsem... hele, a ten model, co máš na sobě, to je tvůj výrobek? Ne, to není, prosím tě. Já se dívám, to je divočina, to je divočina. No, to Ty máš takové prosím ty tě. šatičky a takové ty, No, jakoby... Já jsem totiž hodně náladová, víš? Já když Aha, mám takže náladu se cítím dnešní tvoje nálada je tvrdý taková. rocker. No, tvrdý rocker. Prostě chci se cítit prostě tak drsně, tak se obleču do rockerského. A chodím po klubech, jenom po drsných klubech. Dobrá, k přehlídce. No, v neděli v 7 hodin večer tedy začne přehlídka. Jde o to, abych ukázala, co jsem tady vytvořila za ty 3 roky, co jsem v SLku, ale asi půl roku jsem se učila vůbec stavět, prostě oblíkat se, učila jsem se spoustu věcí, nejde všechno naraz, protože to není tak jednoduchý postavit dům, udělat šaty, jak si někdo myslí, že se to naučí za pár hodin, to je na omylu. Já se ještě teď učím a to jsem tu už 3 roky a učím se stále nové a nové věci, jo. Takže já bych chtěla ukázat na té modní přehlídce moji tvorbu za 2 roky. Některé šaty jsou prostě ze začátku, jak jsem začínala, nejsou tak kvalitní, ale jsou pěkné. Já se nestydím ani za jedny šaty, které jsem vyrobila. Prostě jsou pěkné, prodávají se, líbí se, jo. I když jsou to můj jako první výrobky. Potom se pochlubím s pokročilejšími, s lepšími, s novějšími výrobky a nakonec budou masky, které jsou taky oblíbené. Mám prostě ráda takovou srandu, takže ukážu prostě co nejvíce ze sebe, co jsem prostě zač. No. Tak to je skvělý, já myslím, že se budou všichni těšit, že to bude perfektní a že se ti bude zase dařit dál vymýšlet nové modely. Já doufám, že zase neukradnou kabel, aby nám šel internet. No, já taky doufám, že se to už nestane. Já taky doufám, že to proběhne tak, jak má. Děkuji vám, krásná moderátorko. Děkuji vám, Olinko, za rozhovor. Bylo to velmi poučné a já doufám, že se vám bude dál dařit vaší tvorbě a že zase bude příště nějaká přehlídka zase nových kousků, tak se budeme těšit. Sama bych to nic neudělala. Je spoustu šikovných lidí, kteří mi v tom pomáhají a prostě jsme vytvořili takový kolektiv prostě lidí šikovných, kteří každý něco umí. Každý umí něco jiného, každý je šikovný na něco jiného a když se dají lidi dohromady, tak prostě dokáží vytvořit opravdu pěkné věci, pěkné pořady nebo prostě akce, vůbec akce, když se dají více lidí dokupy. Určitě, ty jsou tady docela třeba. Ano. Takže děkuju za rozhovor, Olinko. Olinka. Já už jsem nahoře. Jo, já už jdu. Leze někdo za mnou? Už jsou všichni nahoře. Nevím kdo, ale já jsem tak na půl cesty. Ahoj. Tak Monik, dělej, pohni tou prtelí. Ty vole, ono to nejde rychlejš, já co chci. Page up, down, nikam. Ahoj, To je sranda, že? Co to teda je? A je to zlaté? Ale je to My jsme praštění, fakt. vyšplhat na to. Nazdárek. No, Môžeme to jeden sa štvérať.
A kde jsou ostatní? Já vidím jenom tebe. Tady je pěkně, že? Krásný. Ježe, oni jsou... Monik, kam jsme to vlezli? Kam jsme to vlezli? Jak nad náma, to je tak, No, halo, tam slyšíte není mě? díra, ne? Jo, Vytáhni si Nazdar. kameru Tak jste si a klikni zašplhali, si na to je nějaký prdel, křeslo co? nad náma nad hlavou. No, Oni jo. jsou opatro, víš. Já si No, sedni si do křesla Lebo sa a niekto odsuneš štveral. se Ne. nahoře. Musíš, vždycky se musí počkat, než ten, co je, jako můžeš šplhat ze zhora dolů a ze spoda Aha, nahoru. si mi. To můžou šplhat, jo, ale jako vždycky, když chtějí šplhat nahoru, tak musí se po jednom. Bohužel to jinak nejde. Jasně, ale teď si vem, kdyby byl nával a teďka dole stala fronta 20 lidí, jo. To byla Už jsem prdel. tady. Já bych si to Dostanou. vyplatila. Proto Hej. jsem tam dala porty, ale to jako je já miluju rozumný, to no. šplhání. To je úžasný a krásný výhled na Bohemku, to je fakt boží. Počkej. Teda zkusit znova. Já ti pomůžu, seš tu? Marte, Já kam jsem lezeš? spadl úplně dolů až na Martin, dlažbu. pod náma ještě. Marte, nahoru. Do prvního patra. Hele, nediv se, já když jsem to začala zkoušet na Momolandu, Přelezám lidi, já kameramana. nekecám, já jsem šplhala 10krát. Já jsem 10krát šplhala, seděla jsem před tím monitorem a chechtala jsem se jak blbá, jo. Jako to je Áno, to je prdelek. perfektné. Jo, mně se to strašně líbí, ale to byl super nápad teda. No, ten Také port zlatučké dobrý, to no. je. Takhle to funguje. Pekná je tá vzducholeď, Jak- jak- perfektné. Jak se dostanu dolů? Pod Už jsem ti nástroj. chtěla hodit port. Hele, tady jsou porty, ještě musím nafotit To by bylo náměstí a někde Marty, tady... toč. Toč. Jo. Hele, tady jsou porty, já jdu k ním. No konečně jsme nahoře, tady je to nádherný. Simonko, to stavíš ty tady? Jo, to jsem postavila, no. To je A to pod úžasný. náměstí, to je pod kabina, tak to průk. Bude 13. časopis Mojušky sa tu zahájí. No to je nádherný. To prostředí tady. Úplně super. Krása. Ale Mojuška chtěla něco exkluzivního, tak jsem to No to postavila. víš, že jo. A Simonka je prosklená velmi šikovná. podlaha. Jo, prosklená podlaha. Krásne to urobila. To, No, abyste úplně viděli na to nádherný. krásný náměstí, víš. Jo. Vidíš, to se taky podívám, jak to vypadá. Promiňte, pane kameramane. Jsem do vás štuchla. Omlouvám se. Kameraman bere furt jenom reportér. Ty brďo. No, není to riskantní, ta skleněná podlaha. To je jako z té výška. výšky, to je... Teď jsme v SL. Ale to A super. právě to, proto. No právě proto. Jako neboj, pod sukně ti vidět nebude, protože z druhé strany vidět není, tam je to neprůhledný. Na to jsem myslela, hele. Aha, no tak to mě zajímalo, víš. Klid, A mně by to bylo jedno. klid věci dolů a uvidíš, jako z druhé strany prostě nevidíš, jo? To jsem udělala Že- jenom z té strany. Občas se třeba nenačtou ty kalhotky, víš, tak to by byl problém. No, Hele, na to jsem myslela a tu průhlednou podlahu jsem dala schválně z boku, protože se ztrácí Jo. šaty, průhledná textura, takže tady je neprůhledná, kde se bude tančit, jo? Takže aby Jo, dámy jo, byly jo. v pohodě. No, tak Ty to brďo. vyřeším. je to krásné. Výjimečně jsem pustila mozek, když jsem pracovala. Jinak ho nechávám nepuštěný. Jakože na špatě. Jinak ho nechávám odpočívat, víš. No. Ale ty vidíš, že to je kvalita, jak cítíš. Teda si Nádherný. velký respekt, klobouk dolů. No. Děkuji. A ten strop, ty brďo. Podívejte se na strop. No, Vidíš to? Simonka Ten mi je Joguda... veľmi šikovné. Hele, No. ten mi Joguda mi ho normálně kritizuje a furt do mě hučí, že ho mám dát pryč a já už mu 4 dny říkám, že ani omylem, že prostě ta textura Ne. je tam úžasná. Tam ještě To chci víš, dodat, jo. ještě tam chci dodat, víš, ten lustr.
lustra, Jo, jak jo, jo, bývá jo. z těch cingerlátek. Víš, takovej. Ano, No, musím udělat texturu, musím najít nějaký podklad na texturu a nachystat texturu a tam bych viděla nějaký takový honosný, krásný, prostě cingerlátkový lustr, jo. A myslím si, že tento ještě Jo. tak trošku dotvoří. Něco Ale jako jinak v si té myslím, že už v Sixtinské pohodě. kapele, ne? Člověče, nevím, Sixtinskou kapli se přiznávám, že jsem o ní strašně moc slyšela, ještě jsem tam nebyla, ani jsem se nedívala na netu, ale mrknu se, protože jako nějaký jako dobrý nápad na lustr by se mi hodil, protože přiznávám se, že nemám úplně 100% křišťálový. Ano, křišťálový jsem chci, ale nemám úplně 100% tu představu. Ale vím, že tady prostě jak musí mám být ja v něco, domčeku, taky. ještě něco lepšího, Mojuško. Ještě, ale něco na ten způsob, jo. Něco Však na ten môžeme sa ísť způsob, pozrieť ale... do toho krásneho hradu. Do toho, tam čo je tam, tá sála je nádherná. To divadlo. Tak tam sú také veci. Tak se tam potom skočíme se tam No. kouknout. Protože fakt jako přiznávám se, že to ještě bych musela prosurfovat internet, abych tam našla něco, co by se mi sem hodilo, no.